Dobrý den, dneska to bude historie obce Lohovec na Moravě. Německy Bischofswald. V místním nářečí Lohovec je obec v okrese Břeclav v Jihomoravském kraji. Nachází se mezi Valticemi a Lednicí v oblasti Lednicko-Valtického areálu. Žije zde přibližně 1300 obyvatel. Víte, proč jsem si vybral tuto obec? No tak, odtaď pochází příbuzenstvo Radkovičů. Takže první písemná zmínka obci Lohovec sice pochází až z roku 1570, ale vesnice vznikla již ve 13. století, kdy ji založilo Pasovské biskupství jako svou kolonizaci ves. Odtud také pochází její německé jméno Bischofswald, což česky znamená biskupská stráž. Lohovec totiž až do roku 1920 ležel na hranici Dolních Rakous s Moravou. V bouřlivém 15. století vesnice během válek zanikla. K jejímu znovu živení došlo v roce 1570, kdy se zde usadili chorvačtí kolonisté Lichtenštejnové, k nímž valtickému panství Lohovec až do roku 1848 náležel. Nachází se zde kostel svatého Bartoloměje, který byl postaven v letech 1838 až 1835 a původně ale byl zasvěcen svatému Janu Nepomuckému. Po rozšíření v letech 1908 až 1909 byl změněn i jeho patron, jímž se stal dodnes zmiňovaný svatý patron na věži kostela dva zvony z roku 1971. Zvoní každý den ráno, v poledne, večer, takže si ho obyvatelé Lohovce můžou rádi poslechnout. Tak a to by bylo pro toto všechno. Já se s vámi loučím a zatím ahoj, pěkný den přeji.